Ale vidíte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li let's play ze hry, ano, Skyrim a slyšíte opět Xardese. Tak já vás tu všichni lidičky vítám. Tak já jdu zase proskoumávat, brát, rabovat. A chybí ještě znásilňovat. A to nějak tady v této hře nejde. Minule jsme skončili tady v tomto zapadákově, dobili jsme, nebo jsme vyhladili orskou populaci těchto bezvýznamných zvířátek. Ale expert. A ten klíč, který měl od zlomených klů, tak ten se jmenuje toto. Hrad. Hraby se to rozpadly na, když jsme porazili jednoho orka, který vypadal, že nás porazí, ale ejhle, porazili jsme ho my, jako ty. Vak jablíčka. 300 a můžu jenom nést 350, to dobře. Tlačítko, to vypadá jak nějaké bývalé vězení. Tady mám měšec. Pau, orský palcát, léčení je palcát, ale bohužel už toho neseme moc. Takovou zapovězená legenda, to je pěkné. Když s legendou o Buldrovi. Různé granát. Ptáce to vyhodíme, ten je všechno na prd. Lucerna, no tak to vyhodíme. Aha, to jsou ty hmotnosti. Tři hmotnosti, a to by si šlo prodat. Železný ignot, hmotnost jedna, ale tady oblečení. Zbroj vyhodíme a zbroj. A ještě to nemá. To nějaké zbraně, císařský luk, dlouhý luk, jako jsme vyhodili. Nic není potřebné, ano. Ale máme tady slabý lektvar výdrže, teď se holí. Lektvar ničení, určitě, dorudné kamínky duše. Tak tačkovi. Komoda prohledáme. Kvalitní boty, nic. Pak hromádka soli, ano, to si určitě bude hodit. Na vaření, nebo do alchymie. Malý pytlík, Bilbo pytlík. Máme tady nějaký ušní štít, to je na prd. Vyští kožešina, ta se má za prd. Ale nějaká knížka, lehká zbroj se zvyšuje, no tak. To vezmeme a prodáme. Nějaký odnos. Železná bitevní sekera, to zahodíme, to nepotřebujeme. Psu, sněhůlka. A pláste v medu, taky do alchymie. Tady máme železnou zbroj a vypadá to, že se do této pevnosti vrátíme a... A zase nemůžu běhat. Zbraně. Ocelový palcát. Horský. Palcát. Poškodený. 14. Železná dýka. Vyhozeno. Tady máme nějakou páčku. Tuhla. Wow! A mesty drobný, wow, sabí, lekva. Wow, bouřlivá artrocha, zlato, a zase nemůžu běhat. A čerto sper. Různé, já vyhodím železný ignot a korundový ignot. Tamburka. A ješkovi oči! Já jsem blbec! Dejte mi facku. Já jsem úplně zapomněl, že to hraju na legendární. Skvěle, tak já to rovnou tady už ty věci vyházím. Protože když šlápnu také na pas, tak většinou to skončí tak, že jste co? Mrtví! Oblečení. Tak to byl pěkný zvuk, opravdu. Erkem to seberem všechno. Ať se to nezdržujem. Ježkoviči, já jsem strašný blbec také jako umřít a zase to spolu tady znovu nahrávat. Jo, to se stává i v lepších rodinách. Jo, ne, jak jsem si přečet nějakou knížečku, vidíte. Tady, ztracené pověsti. No jo, mapa, kruzová nás, ano.
pěkné. Máme tady zbraně, jinak tohle dáme pryč. Pak tohle vyhodíme a orský palcát, ano. Hop, sebereme všechno. Pojďte k tačkovi. Zbroj se nám zvýší lehká, ano. Dobře vidět. Tohle má soli. Račátka. Útorový fousů zbraně vyhodit. Vidíte mi sekiru. Jak hop. Prohledat, berem všechno. Tady znovu. Berem taky všechno pak. Tady vidím, že už jsem to strhnul, tak už mi to nezabije. Ty jsem to strhnul! Aha, tam je určitě za... Už vím. Prosím, omluvte moji demenci. Opravdu, nevím, na co jsem přemýšlím. Pak se cítím štrapně. To se mi vůbec nepovedlo. Co i ten... Vysoká cena, lepší zbraně. Alchymie, na co mám alchymie, když netvořím alchymistické věci? Fukuj oči, honem. OK, to všechno seberem. No víte, já to dělám fakt rychle. Hop. Hop. Ježku, ty tu zase jsem dal zbraň nějakou půltu novou. Horský luk, vypadá skvěle. Podhle berem vše, jsme jako smrt. Cože, když je prasknutý, vidíte to? Lunky čepelé. Ale, past. Šipky, otrávené šipky s jedem. Já už radši běžím na zpátek. Česnek, vajíčka, se vždycky hodí. Ach, košík, to se nechystá. Vyzím z tohoto proklatého místa. Když mi zase něco zabije. Juhu! Pevno zlomených klů. Kdybych zase mohl doběhnout do města, vidíte? Tentokrát. Tady, Skyrim, otevřít. Vypadá pěkně ten štít, taky ten. Skleněný, nebo něco takového? To ani štít není. Jsme tady, nahoře. Aaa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 
ork, dobrý ork, už říkala moje máma. Jinak jsme tady, Falkenhardt, tam za chvilku musím dorazit, ale hle, chtěl bych docela najít nějaký, jak to řekl, nějaký, kdy se tvoří a předměty vylepšují brnění a takto. Dovednosti, já nevím, jak se tomu říká. Ničení, obnova, proměny, jo, mistr očarování. Ok, už to víme, mistr očarování. A budu si odčarovávat, ano, těžkou zbroj, abych měl... To je... Take this and hold on to it.
I'll be back for it later. I'll pay you good. Don't lose. No time to talk. Snitch or double cross me and I'll... Zbraně. Zkusím se zraní blesky si žimanou. Wow. Tak jo, tak dík. Jo, to neporazíš. Nevím, proč mi to bral, ale... Proč mi to dával a to je tvoje věc. Tak jo, tak plameny, soudruh. A je po tobě uprchlý. Ocelový meč, to nechci zlato. A je to. Je to jeho věc. Já se s nikým nebudu o nic dělit. Před námi vidím nějaké... Aha, odtud bych asi ten nekromant, tak jsme ho minulém díli. Ano, vyvolání se zvýšilo, berem. Hornička, ano, trnice, všechno se hodí. No. Jo, to byl krát. Jo, ty mě neporazíš. Kioský, ne, luk. A nebyl žádný svědek. Zlato, šperhák. Ano, lovecký. Tak jsme se zbavili. Jak zloděje, tak právě platného majitele. A ejhle, díka už nám patří 100% nám. Jo, vlastně jsem mohli lháti, ale já přece nelžu. Ne, nečestné. Nor nikdy nelže. Ale bere si, co chce. Jím říká dobrá filozofie. Tak jo. Před námi jestli bude nějaký tábor, jsem řekl, tam mířím. Až objevím tento tábor. Wow, co to je tady? Jo, to vypadá, že tady byl nějaký dráček. Můžu prohledat, nic moc. To má... Zlato, spálené tělo. Nebo že by to udělali bandité. Brčkička. A hoří, hoří, už nehoří, skvěle. Před námi nějaký barák. Až tady asi bude něco. Jinak nebudu používat to, když opravdu nebude nutné rychlé cestování, protože to je otrava. Na cestách ve Skyrimu se vám může stát hodně věcí, taky můžete umřít. Nebo ne. Ale já budu hrát opatrně, tak abych neumřel. Ejhle, co tady máme? Dřevo... Bandita. To střelba zvýšená. Lameny. A všechno jsou to banditi, tak je to v pohodě. Ok. Postalcát a... Meč. Počkat, špatně. Zbraně. Já chci... ale orský... Postalcát, tak. Bandita? Co? Bráníš se, vejď jenom, nemůžeš zaútočit. Haha! Bandita, zlato, šperhák. Léčení, to je nahoře, pěkné. Pomalu a jistě se vyléčíme, žádný spěch, žádný... Au. Počkat. Počkat další, ne, ještě ne.
je po tobě a já léčení pro jistotu obouma rukama. A cítím, jak se mi buší srdce. Bum, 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 bum. Skvělé. Železný rod, ano. Horský luk a jdeme na věc. Ještě jeden bandita tady po mě střílí ničím a ten je tady. A to je jenom bandita. Já se nemusím bát. Hop, a chci vyskočit zatraceně. Hop, vyskočeno. Vyskočil jsem. Ano, zasáhl jsem banditu. Opět jsem zasáhl banditu. Opět jsem zasáhl banditu. Au. Skvělé. Jsem levý glukostřelec. Ale jo, vypadá to, že tam můžu, že na něj můžu zaútočit. Bez toho, aby jsem se bál a zkusím je plameny, jo, se střehnout. Netrefil jsem se bohužel, ale to nevadí. Otrceně, tady máš ty skody. Trošku ti usmahnu. Usmahnu, neva. Ne, nevadí. Ale další pas, kterou jsem pustil. Skoč, bandito! A ješkoju oči, to vypadá blbě. Inventář hodně lekvary. Léčení. Money. To vypadá špatně, pánové. A ješkoju oči. Onem utíkám, utíkám, jdu utíkat, ten vyhraje. Obnova se zvýšila, ano, ano, ano. Nová úroveň. 110 výdrže. Výdrž si dáme na 130. Jdi ode mě. Počkat, já utíkám. Musíte mě nechat. Já zdrhám. Bandita, myslíš, že na mě mám, ale mám na tebe, holka, a tebe mám městky. Ok, tak horský luk. Ona má hůl. Ty kráso, to je jídlo a musím ustoupit. Klika, že mám tolik jídla. Já vím, proč mám jídlo v sebou vždycky. I sirven, ano. Uhlané jablíčko si dáme. On se léčí, ne? A inventář a lektvary, musím. Ona má normálně hůl, proto bych už jí normálně nakurazil. Táni k kešem čertům. Ono vlastně elektrika bere i litmanu, ano. Ale psi na ní zautočili, vlci, skvělé. Ne! Kešem čertům, jděte se vys... Pardon. Tak vidíte, jak to dopadá. Nemám to uložený. Mám asi úroveň 7, to je skvělé. To mi zůstala, to se vlastně asi nemění. Kouknu se. A začínám, ano. Dovednosti mám mít jeden bodík. Ne, nemám nic.
Ano, můžete mi říct, že jsem debil a... Hold, já jsem si říkal, že to mám si uložit, no což. Jsem blbec a patří mě. Ale nepředpokládám, že bandy tam bude mít takovou skvělou bleskovou hůl a to. Pěkná husárna, fakt že jo. A jo, tak jsem mě vyčichal a uteč, nemůžu za tebe trefit. Nemám rád bez věcí, který utíkají přede mnou, když je chci ulovit. Tak jo, tak já jdu do města to všechno prodat. Fakt skvělé, to je moc hezké, moc pěkné. Nevím, jak dlouho natáčím, ale vím jednu věc, že půlka doby bojuju a pak umřu a pak se zase vracím na zpátek. Trošku frustrující, ale zábavné jinak. Počkat, já jsem až není to náhodou. Přísady. Srdce? Dreády? Si jo, tak on to je hodně vzácný. Ano, srdce Dreády, wow, to je hodně vzácná přísada. Pro alchymii opravdu vzácná. A i pro kovářství. A kovářství neděláme, i když člověk nikdy neví, víte, neříkejte nikdy. Ale. A to jsem obnovím a utíkám pryč. Hustý. Ty vole. Ta mrcha je hustá, tam mi rychle dostane, když mám 150. Kolik mám života, ty je. Tak rychle mi dostane. No to mě pos. Sardes dneska hraje jako amatér. Ale co, už to nevadí. No jo, to je na to, že to člověk fakt hraje na legendární a neukládá každou. Ale králíček. Králíčku, kam běžíš? Musíme ho ulovit, co vy na to. To nejde to pěkně kličkuje. Tak nic. Vlastně samozřejmě bylo, kdybych ho upálil. Když jsme upálili. Plameny. Ne? Ano, upálili jsme králíka, jsme hustí. Pak jsme hustí. A jde. Aha, tak nic. Upálili jsme králíčka, šalalalala. A asi nějak musím dostat do města. Tady je starý ork. I am waiting for a good death. Co chceš zemřít? My time has come. I am old. Too old to be. Malekith has given me a vision of a, as you can see, it has not yet arrived. Indeed. One should find his death. We Orkmen are not like these Nords and Imperials who carry on until to cling to something past its usefulness is unseemly. You should leave. I don't want you scaring off my good death. No, řekl to docela výstižně. Přidev jsou nějaké rozvaliny. Wow. Bychom zkusili? Soumračná hrobka, aha, tak nic. Potřebuješ klíč, skvělý. Fakt skvělý. Jsem právě. Ještě mám tady ten blbej ocelový polcát pořád po zbraně. Epko. Meč orský.
možná to tady vyskáčí, ho. Soumračná hrobka, no. Potřebujeme na to klíč, aby jsme se tam dostali. No. Luk si vezmu. Hele, jsem nešiml. Si děláš za mě legraci. OK, tady dáme plameny. Schořte psi a vlci, nebo co jste to všechno. OK, tebe vezmu mečem a sekirou. No a je pod klás, tak léčení. Jo, tady jsme už jednou našli. A vybrakovali, a tady jsme něco. To by si šlo nějak použít. A živý kůň by se hodil, to je pravda. To je rek. Jinak fakt Skyrim a příroda je skvělá. Prostředí, atmosféra. Nemá chybu. Před námi nějaká zase rozpadla. Věž, ano, věž. Ano, no, výzka, ne, výzka, výzka ne, jako výzka té vesnice, ale... Now ain't this a surprise. Tuto střelba se zvýšila. Bandita. No one bests an orb. OK, ty jsi už dva na mě, tak já si vezmu léčení, abyste neřekli, že ty máš obouruční meč a ten dává docela dost velký damage a to se mi nelíbí a teď zkusíme plameny. No pojď tak tačkovi. Schoř, uhoř, tady taky hoř, ty taky hoř. Puste, tak orský meč a orský palcát. Braň se, jen se braň, haha! Jsi dělal tu nejhorší věc, kterou si mohla udělat. Bránit se a člověk ti dál do tebe mohl šít. Aha, už mám zase dost many, ale vylečil jsem se naplno. Věž mlžného praporce, pipé jméno. Učetní, podemkne, to je ještě jeden hajzlík. Máme už připravenou tetivu, no. Ty krásu, my si nemůžeme z metru do sebe strefit. Lukostřel soutěž. Haha, já jsem ostudoval vlastního druhu, co ty? Jsi už mrtvá. Aha, to byla taky norka. Hop, už jde nahoru, jo? Máme zejít dolů. Pojď co? Teď máme nějakou knížku, skřímští moro. A? Počkat, berem vše. Berem vše. Berem vše. Palc, kladivo, ano, železné válečné kladivo, tady to je na prd. Nic se nedá nic dělat. A pokrutky vyháčkování. Asi se asi jen tak nedoženu. Takže prospím jednu hočku. Fut, tam jablíčka. Různý a pět se cítí a počatě. Tam je dobré. Účetní brána. Pohodě. Vyháčkom jak nic, jak prd. A vyháčkováno. Wow. Pěkný poklad, truhla.
Haha! Bohatý úlovek mě potkal. Banditi se si na něco takové vydělali docela, že by tady připadali v tomto průsmyku. Pocesný? To možné. Před námi leží nějaká bouda. Něco takového. Něco takové, co to je. Zkoumáme určitě. Zkoumám. To je blízko jeskyně. Aha. Lovec! Aha, to bychom všechno museli ukrást. Druhla, co tady máš? Na to, co hudí? Hudba. Máme aspoň za to, jsme si vzali. A jde lovec. Kam šla lovkyně? Si odkráčela do... u černého... dutmy? Zajímavá to ženská. Co tam tady vaří? Dožeň? Co použijem? Jídlo? Ano, pečem to. Ok, dušená, wow. Hromádka solená, ne ne. Dušené skrevačí maso. Tak jo, tak jsme si udělali místo lektvaru polévku, maso na doplnění zdraví. Před námi nějaká jeskyně, asi pravděpodobně něco takového. Ano, jeskyně mi. Hello? No. Ne, nepomůžu ti. Ne, nemám žádný lektvar. Jsem ten. Au. Sobec a nic. A nemám čas. Vlk, skvělé. Luku střelba, meč poca. Já, tu máš pse. Jo? Aha. Tak dáme tu výdrž na 130. Ještě jeden level a máme bole... bot... tady, vyháčkování, alchymie, ničení, ne, obnova malé promění. Mistr očarování, ale to potřebuji. 15, 50, ohnívá. Dovednost, my půjdu tuhle větev čaroděj, pak zasvěcen očarování, vyždímání. A tak tam pojedem. A můžu kam sprintovat, ale ubírá se mi ta energie. Výdrž. A to jsem úplně zapomněl použít, vlastně když jsem bojoval s tím mágem, to jsem teď sprintoval. Asi mi to bude. Ne, ne. Ubíjíme ještě tady ten důl a tam si to uložím a půjdeme asi do dolů. Že mě nic nezabije. Hele, jdu. A zatraceně. Mě to mohlo napadnout, že důl bude obsazen. Tak jo. Léčíme. Žluční důl, skvěle.
to děláte? Proč na mě neútočíte? Ty máš jenom ten palcát, skvěle, to se mi líbí. Jo, neporazí orka, to jsou silná slova. Polomrtvý orku. Jo? Pak že jo. Polka. Meč. Polca. Půjdeme se podívat nahoru. Nás tam ještě čeká za nepřítele. Další ork. Kde pak je? Kde pak se nám schováváš? Ocelový železné ruce. Obouruční, orský obouruční meč, no tak ani náhodou. Ježku, vyučí, tak kde jsi? Je to hezké. Ty jsi tam spadnul, viď? Počkat, inventář. Zbraně. Tak si tebe uděláme cvičný cíl. Co ty na to, živej? Určitě to nebudu hodit. Lukostřelba se zvýšila, to je pěkné. Pohli si psa, ahoj, pokud můžeš, jo? A myslím, že jsi mrtvý, ahoj. Těšilo mě, nashledanou. Hop. Hop, vyskáču to a... Jo, tady máme tu, sedličku. Tady máme pečení, ano. Pečená. Tady máme trubu, novic, to je jednuka. Zlomil se pak tyč, šmejt jeden. A hotovo, odemčeno. To a to je všem. Tak tady se s vámi rozloučím, doufám, že se vám tento let's play líbil. Jestli jo, tak mějte palec nahoru, odběr, znáte to. Tak nikdy neviděnou, naslyšenou, opět tady s naším Norem. A se mnou s Xardesem, tak to uložím. Příště si to budu víc ukládat. A jinak, opravdu, mějte se zatím, ahoj.